Startovala další sezóna WRC a jak jinak než slavnou Rally Monte Carlo. Zákulisím vás provede Erik Zeiss. Být takzvaně v ten správný čas na správném místě, to zná velmi dobře motocyklová závodnice Veronika Hankociová. Elektromobilita. Kontroverzní a stále aktuálnější téma, které hýbe společností. To všechno uvidíte v následujících minutách pořadu Týden v motorsportu. Jedna z nejstarších automobilových soutěží světa, která se jezdí už od roku 1911, to je Rally Monte Carlo. Tento podnik je v mnoha ohledech velmi specifický. Nejenže už tradičně od roku 1973 zahajuje sezónu FIA mistrovství světa, ale především se zde jezdci musí doslova poprat s náročnými rychlostními zkouškami, na nichž se střídá suchý a mokrý asfalt na některých místech společně se sněhem, ledem nebo blátem. Na Rally Monte Carlo se každoročně píší silné příběhy. Erik Zeiss s Petrem Těšínským v roce 2022 dokončili Rally Monte Carlo v kategorii WRC 2 na druhém místě a letos byli jedinou českou posádkou ve startovním poli, tentokrát s ryze českým autem. Já se neuvěřitelně těším, protože samozřejmě je to čest začínat na tak legendární soutěži a nějaký tlak si jako nepřipouštím. Ta auto je to skvěle se řídí, dává ohromný feedback tomu jezdci, takže řídí se to, nechci říct jednoduše, ale je to hrozně příjemné. Ale samozřejmě na také ty úplně přesné brzdné body a tak všechno to ještě bude chtít ten závodní čas v tom strávit a na ten se těším právě tady. Letos bylo na Rally Monte Carlo potvrzeno 75 přihlášek. Nejméně 22 z nich byly vozy Škoda Fabia v různých specifikacích. Vše nasvědčovalo tomu, že se fanoušci mohou těšit na zajímavé souboje o vítězství. Ve WRCčkách mezi úřadujícím mistrem světa Rovan Perou, osminásobným držitelem titulu světového šampiona Ogierem, mistrem světa z roku 2019 Tanakem a vítězem této soutěže v roce 2020 Nevillem. Také ve WRC dvojkách se sešla silná konkurence. Ve WRC dvojkách mohou jezdci bodovat maximálně na 7 soutěžích. Nic jim ale nebrání v účasti na dalších rally. Ovšem mimo klasifikaci šampionátu. Toto byl případ syna norského mistra světa v rally z roku 2003 Petra Solberga, Olivera, který si plně uvědomoval, že na 91. Rally Monte Carlo se sešla opravdu silná konkurence. Yeah, you know, François Delacour is a legend in rallying. You know, he's going to be for sure probably very fast. And you know, so many drivers now who's top level, super fast. And you know, Eric Kais, I know well from ERC a few years back, so I know he's very, very fast. And now in the Skoda, it will be a big fight. Yeah, so I think he will be very impressive. And how is it for you, this new car? It feels good. I think you know, the car has been doing a lot of development. He's a very nice kid and humble, and he's not drinking. He's really into this, you know. And now it's going to be exciting, and this class for this year is going to be very tough and hard. So, but he's prepared. Legendární Francouz François Delacour zvítězil na Rally Monte Carlo v roce 1994 s Fordem Escort. Tentokrát i on krotil na RZ-ách Škodu Fabii RS Rally 2. In this division is WRC2 is really good driver, a lot of drivers. You, Oliver Solberg, Erik Zeiss from Czech Republic. You know about them? Yeah, I know the speed because I've done some tests with Oliver, with Krazin, with many people from Skoda. And I know that it will be very, very fast tonight. The conditions are completely dry. Then it will be like a nearly French championship rally, you know, because the conditions are not. And the speed will be there for sure. Nový soutěžní speciál české značky navazuje na úspěšný vůz Škoda Fabia Rally 2 Evo, který na loňském Monte Carlo v kategorii WRC 2 zvítězil.
Těch vozů tady opravdu není málo, jako z těch vlastně 9 doposud prodaných vozů, jich tady máme přímo 7, můžete je vidět tady vlastně za námi, tak jsem rád, že se ta auta líbí. Určitě to nebylo jednoduché v dnešní době, kdy vlastně bojujeme s dodávkami téměř všech dílů, ta auta vydodat a poskytnout je týmům, posádkám, ale povedlo se to a teď budeme doufat, že s těmi auty získáme co nejvíce poznatků a že se i těm posádkám na nových vozech bude dařit, ať už zde v Monte Carlo nebo v celém šampionátu. Já bych ještě možná zmínil jako reprezentant českého týmu, naše české želízko v ohni Erika Zeisse. Určitě vždycky to spojení český jezdec, české auto, český tým, tak je pro nás v České republice zajímavé a si ho budeme sledovat určitě o trošku více než ty ostatní. Letos je to 111 let, kdy se Rally Monte Carlo zúčastnil první Čech. Hrabě Alexander Kolovrat Krakovský, který startoval s otevřeným vozem značky Laurina Clement. Jel z Vídně, což bylo jedno z 10 míst, odkud mohly tehdy posádky hvězdicovou jízdu zahájit. Členové televizního štábu Týden v motorsportu se rozhodli inspirovat tehdejší dobrodružnou jízdou. Tentokrát však s moderním elektromobilem Enyaq iV od Škoda Auto. Je to velká výzva dojet s elektromobilem až do Monte Carla. To, že reálný dojezd je zhruba 300 km a nabíjení do Monte Carla by nám mělo vydržet co 4 nabíjení, cca 1200 km asi. Tak jako tehdy plánovali závodníci trasu podle dostupnosti čerpacích stanic, tentokrát se trasa plánuje podle dobíjecích stanic elektromobilů. Díky rychlé nabíjecí stanici pražské energetiky jsme dobili na hranicích a podle aplikace se vydali po trase přes Německo a Rakousko do Itálie, poslední zastávky před Monakem. A tady začalo pro náš štáb s elektromobilem opravdové drama. Nabíjecí stanice v italském Janově vyžadují místní registraci, tedy nedá se nabíjet a platit klasickou platební kartou. Digitální ukazatel energie v akumulátoru se pomalu blížil nule. Nastalo určité drama a tady jsme si vyzkoušeli skvělé vlastnosti právě Enyaqa a to je rekuperace. To znamená to, co jsme si testovali v Alpách, když jsme si jezdili v rakouských Alpách z kopců, když jsme v podstatě dobili třeba o 20% kapacity baterie, tak tady jsme už v podstatě neměli jinou možnost, protože jsme byli na pár procentech a jediná šance, jak dojet do jiné zahraniční nabíječky, bylo rekuperovat z kopců. Přitažlivosti gravitace jsme dojeli k další nabíječce. Další cesta přes francouzské území až do Monaka byla už bez problému a tak se mohl Enyaq iV letos poprvé objevit jako novinářský vůz na legendárním Monte Carlo. Já jsem opakoval cestu jízdu na Monte Carlo svého dědy motocyklového automobilového závodníka Antonína Vytvara, který právě Monte Carlo jel a byl úspěšný v roce 1939. Ještě před samotným startem prvního podniku mistrovství světa v rally ladili všechny týmy poslední detaily před samotnou náročnou soutěží. Už to nebyla ta příprava v autě, ale mimo auto, kdyby nedej bože se něco stalo, tak bych měl co nejrychleji vyměnit spojovačku a nějaký základní servis udělat na tom autě. Jak už je dobrým zvykem, slavnostní start proběhl před monackým kasínem, kde byla každá posádka představena a na známé budově prezentována pomocí videomappingu. Následovaly hned dvě rychlostní zkoušky, které byly i pro Erika Zeisse a Petra Těšínského prvními dvěma v tomto roce a ještě k tomu s úplně novým závodním autem. A tím, že si na to ještě zvykám, tak jsem zjišťoval prostě, že v mnoha zatáčkách jsem mohl přitlačit o dost víc, než jsem sám tam jel. To znamená, to auto člověku dává dost možností, ale já se přiznám, že jsem je úplně na dvojce nevyužil. Na mistrovství světa má posádka k dispozici na sekci 6 obutých kol, 2 náhradní v kufru a 4 na autě. Piloci volí na základě informací od špionů tu nejideálnější kombinaci podle aktuálního stavu a povrchu dané rychlostní zkoušky. A pak už před samotnými starty zbývá jediné. Najít správné místo, rychle vyměnit kola a jet. Přesně tak toto udělali Erik Zeiss s Petrem Těšínským v pátek před čtvrtou RZ-tou a po jejím projetí měli třetí nejrychlejší čas v rámci VRC dvojek. My jsme v kufru měli tvrdé a jeli jsme, nebo tvrdé, softy, ne supersofty a měli jsme do kříže soft a supersoft, takže jsme přehazovali. Nebo kdybych to měl říct úplně tak, jak je to, tak sedmičky do kříže s devítkama jsme přihazovali celé auto na sedmičky, na tvrdší, protože je dost sucho, takže to auto se do toho zapírá. Včera
to bylo o tom, že to není úplně naplno, že je to ještě pořád malinko zadržené, jak je to teď? Tak samozřejmě, že je. Hodně se na to auto zvykám, to auto člověku umožňuje poměrně dost a stává se dost často, že vjedu do zatáčky rychlostí, kterou si myslím, že je taková, jaká má být a skončím v polovině té zatáčky na výjezdu samozřejmě, takže je tam ještě dost prostoru pro zrychlení. Sedmá rychlostní zkouška přinesla posádce Zajs Těšínský větší ztrátu kvůli dvěma přetočeným smykům, způsobeným rozdílným ovládáním ruční brzdy u předchozího Erikova vozu Fordu Fiesta Rally 2 a podstatně citlivějšímu systému ovládání ručky u Škody Fabie RS Rally 2. Naopak na poslední RZ-tě zakončili druhou etapu ve VRC dvojkách nejrychlejším časem. Eriku, první den je za tebou. Jaké byly dneska nejzásadnější momenty? Tak úplně nejzásadnější byl asi na předešlé rychlostní zkoušce, kde jsme se dvakrát bohužel přetočili. Museli jsme couvat, ale to se prostě stává, udělal jsem jezdeckou chybu. Teď jsme si spravili chuť, vypadá to, že zatím jsme nejrychlejší, tak uvidíme, jestli tomu tak zůstane nebo ne. Ale obecně to byl dlouhý hezký den, naučili jsme se spoustu věcí s autem a to je podstatné. Když nad Monte Carlem vycházelo slunce, v servisu už vše šlapalo na plné obrátky. Erik Zais s Petrem Těšínským předvedli nejen fanouškům, ale také ostatním soupeřům skvělý výkon. Po sobotě jim v kategorii VRC 2 patřila pátá příčka, přičemž na čtvrtého Francouze Stefana Lefebvre ztráceli 18,8 sekundy. Česká posádka vyhrála dvě RZ-ty v rámci VRC 2 ze 6. Kromě ranní deváté rychlostní zkoušky se vždy umístili v top 3. A co víc, na závěr náročného dne porazil Erik Zais dokonce i Španěla Daniho Sorda s vozem VRC. Ovšem, nutno podotknout, že Sorda trápili technické problémy, včetně hybridního pohonu. Eriku, jaké to je mít na první soutěži s úplně novým autem Scalp VRC 1? A tak příjemné, že já jsem viděl, že ta RZ mi sedí a docela jsem se na ní připravil a viděl jsem, že i tma by mi mohla sednout. Už se Erikovi Zaisovi lépe pracuje s ruční brzdou, která je oproti Fordu, nechci říct malinko, ale je prostě jiná, je daleko citlivější. A jo, určitě ta ručka je skvělá, bylo jenom o tom se na to samozřejmě nějak zvyknout. Určitě zítra bude přicházet více vracáků, takže více možností si na to zvykat dále a dále, ale já myslím, že to pomalinku jde. Poslední čtvrtá etapa startovala opět brzy ráno a všichni závodníci následně absolvovali 4 rychlostní zkoušky, které měly rozhodnout o jejich závěrečném umístění na letošním úvodním podniku mistrovství světa v rally. Francouz Sébastien Ogier vyhrál 9 RZ z celkových 18 a nakonec se stal už po 9. vítězem rally Monte Carlo. Zároveň to bylo jeho 56. vítězství ve VRC. Druhý Kalerovan Perá na něj ztratil 18,8 sekundy a třetí byl Thierry Neville. Kategorii VRC 2 ovládl Nikolaj Griazin se Škodou Fabii RS Rally 2. Více než 2 hodiny po dojetí byl ale na Griazina podán protest z týmu kolem francouzského závodníka Johana Rossela, který dojel druhý. Na zkrácení tratě ve třetí etapě na noční 14. rychlostní zkoušce v tom smyslu, že katoval tolik, že byl celým autem mimo trať. Šlo o místo, kde bylo hodně vytaháno a hodně se katovalo. Po shlédnutí onboardu byla Griazinovi udělena 5-sekundová penalizace. Ta stačila k tomu, aby se vítězem VRC 2 stal Johan Rossel s vozem Citroën C3 Rally 2. S novou Škodou Fabii RS Rally 2 na prvním podniku mistrovství světa v rally dokázali Erik Zais s Petrem Těšínským obsadit 4. místo v kategorii a celkově skončili 12. Za nás super, za nás skvělý jako začátek do sezóny a super, spokojenost. Eriku, 4 poslední dneska rychlostní zkoušky, byla ta koncentrace správná, bylo všechno v hlavě tak, jak mělo být? Já si myslím, že ano, já jsem už si to pak jenom hlídal, protože samozřejmě náš primární cíl byl dokončit tady tenhle závod, to znamená, nechtěl jsem se nijak pobláznit, abych se šel s proměnutím zabít na těch rychlostkách a urvával co nejlepší časy, prostě věděl jsem, kde jsou ten den moje limity a těch jsem se držel. Mistrovství světa v rally ovšem není jen o závodech, ale také o dokonalé logistice. Řeší se vše od rozmístění týmů v servisu přes zabezpečení po ubytování. Pro zajímavost, tým Toyota Gazoo Racing zajišťoval noclehy pro 130 členů. Náš tým se sice skládal pouze ze 4 lidí, ale i tak jsme v tomto směru ocenili pomoc profesionálů.
Bye bye. Naše mise na Rally Monte Carlo je tímto u konce. Zažít mistrovství světa na vlastní kůži je neuvěřitelný zážitek. Fanouškům o tom jistě nemusím nic vykládat. Letos se ale sen stane skutečností. Do České republiky se v říjnu přesune jeden podnik světového šampionátu. Central Europe Rally. Smlouva je na 3 roky, takže budeme VRC mít v České republice na 3 roky. Začínáme v Praze. Záměr je, abychom měli startovací rampu na Hradčanském náměstí s kulisou Pražského hradu. Já jsem včera říkal tady kolegům z Monackého autoklubu, že to kasíno za startovací rampou bylo moc hezké, ale že až tam bude Pražský hrad, tak to bude ještě mnohem lepší. Potom se pojede nějaká super speciální zkouška. Hledáme správnou lokalitu, možná to bude Pražský Strahov, možná to bude Pražské výstaviště. Páteční den se pojedou rychlostní zkoušky na Šumavě, Klatovský městský okruh, potom se auta přesunou do Rakouska a nakonec do Německa. Servis bude v Passau a tam bude také cíl celé rally. Takže to bude moc hezký, já bych chtěl všechny diváky pozvat. Není obvyklé, aby moderátorka s moderátorkou dělala rozhovor, ale v našem případě uděláme takovou drobnou výjimku, protože moje kolegyně Veronika Hankociová je primárně závodnice. Verčo, jak to vůbec začalo? Teď myslíš co, to moderování anebo to závodění? Vlastně obojí, ale pojďme nejprve k tomu moderování. Tak prostě to začalo, já už ani nevím, to už je tak strašně dávno, myslím si, že to byl někde rok 2006-2007, kdy jsem se vlastně dostala na okruhu ke štábu, který točil 102 oktanů a prostě si řekli, že se jim líbím a že bych se jim hodila jako moderátorka a takhle to vlastně vzniklo. Naše diváky ale určitě spíš bude zajímat ta závodní linka Veroniky Hankociové. No, tak ta začala prosím tě v roce 2005, to jsem se objevila poprvé na závodech v Novém Městě nad Váhom, to bylo road racing. Zajímavý je na tom to, že to byl závod klasiků, to znamená veteránů, a ještě to byla jízda na pravidelnost. To znamená, že to vůbec nebylo jako na rychlost, ale že jsi vlastně musela zajet jakoby 3 kola ve stejném čase, což samozřejmě ale nikdo neřešil, všichni jeli na rychlost, takže pak to bylo o tom, jak to vyjde, takže jsem se vlastně velmi dobře umístila. Já nemám v rodině vůbec nikoho jako motorkáře a už vůbec ne závodníka. Prostě mám 2 bratry, ani jeden z nich nemá na motorku ani řidičák, takže já prostě jsem si zhruba tak v 10-11 letech řekla, že se mi motorky strašně líbí a řekla jsem si, že bych to chtěla umět, protože se mi to samozřejmě líbilo jako holce. Jsem se samozřejmě chtěla vyrovnat, že jo, klukům, protože já jsem měla hodně kamarádů, přiznám se, že nebyla jsem úplně ten typ do toho holčičího kolektivu a hrála jsem si spíš s autíčkama než s panenkama, no a už mi to zůstalo, takže jsem se pustila prostě do motorek a jako správnej beran mi to prostě zůstalo a jdu si zatím dál celý život. Vzpomeneš si ještě na první pocity, když jsi sedla, vzala si z helmu a šla si závodit a teď neřešme jenom tu jízdu pravidelnosti, kterou si tady zmínila, že to bylo úplně to poprvé. Ale třeba i Isle of Man, opravdu nejtěžší závod světa pro motorkáře. Hele, tak dobře, úplně první pocity, tak to se vrátím spíš do depa a to jsem běhala s ruličkou toaletního papíru v podstatě každých 5 minut, takže tohle byly moje první pocity z mýho prvního závodu, ale Isle of Man to už bylo úplně o něčem jiným. Tam samozřejmě jsem měla velký respekt, bála jsem se, nevěděla jsem, co mě čeká, nebo jako tušila jsem, ale nevěděla jsem, jak to prostě bude probíhat na té samotné trati, ale já jsem pak měla velký technický problémy, takže jsem se potom vlastně dostala do fáze, kdy dá se říct, jako by mě opustila ta nervozita a začala vlastně přicházet taková ta nas*** z toho, že to nefunguje, že vlastně místo toho, abych se bála toho, že vlastně tyjo, teď pojedu na manu, tak už jsem se nemohla dočkat, až už ta motorka konečně bude fungovat a já se konečně svezu jedno kolo pořádně. Tak vlastně já jsem neměla prostor být nervózní, protože to byli všichni za mě okolo. Takže já najednou jsem zjistila, že jsem úplně v klidu a že se vlastně na to strašně jako těším. A to byl úplně ten ideální moment, asi díky tomu se mi tam povedly hnedka na začátku dobrý výsledky. Co letošní sezóna, protože naši diváci tě budou moci vidět právě v té roli moderátorky, ale taky si myslím, že tě budou moct vidět i v roli závodnice. Hele, já se hrozně těším na to, že to skloubíme konečně, jo? Že prostě jako moderátorka budu moct vyspovídat i ty svoje kolegy, takže mě uvidí nejenom s mikrofonem, ale potom se mnou budou i soupeřit na trati, takže na to se hodně těším a myslím si, že to je právě jako super. Jo? Nejsem sice moderátorka, já se nepovažuji za moderátorku, ale vlastně se na to těším, protože vím, na co se jich můžu zeptat, znám i kolikrát jejich příběhy a ty, co neznám, tak se aspoň zase dozvím já něco nového, protože přece jenom je to můj svět.
Elektromotory už začínají prostupovat i do světa motorsportu. Hlavním vizionářem elektromobility byl Elon Musk. Náš televizní štáb byl jediný z České republiky, který mohl při prezentaci berlínské gigafaktory Tesla natáčet. A tak vám můžeme přinést tyto futuristické záběry. Primárně se v našem magazínu věnujeme motorsportu a tak nás zajímalo, jak se vozy, které mají elektrické motory, hodí do automobilových soutěží. Elektroauta a závody jsou věc, která se předpokládám většině těch dnešních účastníků úplně nelíbí, protože nevydává to ten správný zvuk, který oni od toho čekají, anebo se možná skrytě bojí, že ta elektromobilita má dneska už takové parametry, že skutečně jsme schopni s těmi našimi autíčky na baterky těm fosilním autům pěkně naložit. Přestože si příznivci vůně benzínu před nimi zakrývají oči podobně jako kdysi naši předci před prvními automobily, vznikají sportovní vozy a některé dokonce se specifickým zvukem. Například závodní Fabia R5 rakouského jezdce Raimunda Baumschlagera. Dneska vlastně to nejsilnější, co si můžete pořídit, je Tesla model Plaid, model S Plaid, který už tady jeden kus dnes v České republice je, budou další tři a to jsou skutečně výkony, které by jakékoliv supersporty mohly závidět, a to ať spalovací nebo hybridní. Mezi značky, které podporují elektrický motorsport, patří automobilka Opel. Tak Opel je jedna z automobilek, která má nalinkovanou elektrickou budoucnost a jako takový uvedl už v roce 2021 světově první šampionát elektromobilů. Je to šampionát, který se jezdí na technicky identických rallyových vozech, upravených vozech, nicméně vycházejí ze sériové Corzy E, to je auto, u kterého zrovna stojíme. To znamená, jsou poháněny elektromotorem o výkonu 100 kW a mají baterii 50 kWh. 2021, kdy německá automobilka Opel s tímto šampionátem vyjela díky podpoře německého autoklubu ADAC, se jedno z kol a vlastně historicky první mimo Německo jelo i na české Barum Rally ve Zlíně. Opel jako takový automobilka má zájem co nejvíce internacionalizovat svůj šampionát s argumentem, že ho prioritně představuje v zemích, kde se ještě nejelo. Z tohoto pohledu by se zdálo, že tedy Barumka má smůlu, ale velmi dobré vztahy s německou centrálou a velká obliba u týmu, továrního týmu Opel Motorsport, velká obliba Barumky dává jisté šance, že by se v letošním roce mohly elektrické Corzy ve Zlíně opět objevit. Nechme se překvapit.